Vydržte tuto změnu, když se ozývají podivné a znepokojivé zvuky všude kolem, kde světlo svíček bliká a vzduch je smrtelně klidný. To se projevuje duch místa. Vítejte, zvědaví přátelé, je tak hezké mít hosty. Jsme potěšeni, že vás můžeme přivítat, pokorní smrtelníci, v tomto tajemném sídle. Možná tomu neuvěříte, ale krása kdysi žila v tomto domě. Phantom Manor zažilo šťastné dny, ale časy se změnily. Nyní, zvědavé duše, pojďte, mám vám toho více ukázat. Vstupte, stateční smrtelníci, a navštivme společně tento slavný zámek. Následujte světlo! Co dělá světlo? Naše prohlídka začíná zde, v této galerii, kde hledíte na sladkou nevinnost mládí. Laskavost vždy udělá místo pro každého. Teď už není cesty zpět. Zde můžete obdivovat portrét nádherné paní tohoto velmi šťastného nápadníka. Bohužel, podívej se. Podívej, je tam obraz dámy, kterou koušou. Možná cítíte znepokojivou proměnu. Bohužel věci nejsou vždy takové, jak se zdají. A ne všechny příběhy mají šťastný konec. Zdá se, že všichni jsou odsouzeni Phantom Manor. Dokonce i vy. Všimli jste si toho? Tato komnata nemá žádná okna ani dveře, což vám nabízí tuto mrazivou výzvu. Najděte cestu ven. Kromě toho zde nejsou žádné dveře ani okna, jak se dostat ven. Pokud nenajdete způsob, jak uniknout, duch místa vám s radostí pomůže. Nechtěl jsem vás vyděsit. Docela zralé. Pojďte se seznámit s budoucí nevěstou, jejíž krása vám způsobí mrazení